Takže, pánové a dámy, první takovej ostrej, přímej souboj Furaškin Fejfar. A kdo jde do vedení? Vašek Fejfar jde do vedení. Vítězí zkušenost. Ne. Jo, je tam Vašek, ale Matvej Furaškin to nevzával ani na výjezdu z té zatáčky. Třetí byl Ota? Já už jsem nekoukal, jsem koukal na ty dva vepředu kluky. Takže Vašek Fejfar potvrdil. Jednu 10 převzatých aut. Takže Matvej Furaškin je těsně za Vaškem Fejfarem, ale hned tam je Ota Výborný ještě. Pak je tam Honza Bartoš, Grit Henensdorf, Evgenij Badmájev a Lukáš Červený a Adrian Bele jede na poslední pozici. Ale je převzatý 10 aut. Ale chybí ještě Vávra, Own. To je divný, ale ne. Chybí tady jenom dvě auta teď. No, to byl Own. Ten tady není teďka. Ale Měřák jel. Je jich tady 8, no a dva chybějí, no. Takže nic se tam nemění. Vašek Fejfar už Furaškinovi ujíždí. Takže Furaškin neútočí, ale už jenom drží druhou pozici. Ota Výborný statečně drží trojku a Honza Bartoš tu čtyřku. Jo, Vašek. Vašek letí a teďka zase Furaškin dotahuje. Matvej zase už Vaška dotahuje, takže... Václav toho má plný ruce, ale Grit Henensdorf vadne, Grit nejede. Takže Grit má technický problém, už jenom krouží. A dokonce možná i odstupuje z jízdy. Grit Henensdorf už ví. A Matvej Furaškin tam útočí na Vaška, tyjo, už mu byl na dveřích. A teď jde pod něj, jde pod Václava. Jo, a ne, už nic. Ale Matvej Furaškin to zkoušel ještě na cíli zvenku. Takže výsledek jízdy divize TA. Fejfar, Furaškin, Výborný, Bartoš, Badmájev, Červený a Bele a Grit Henensdorf dojela na poslední pozici, nedojela ani poslední okruh a ještě k tomu nenastoupil Pavel Vávra a nenastoupil Andri Own.